Countuju, teď. Na mě trapa, na mě, pozor. Pozor mi na stranu. Jo. Už máme 74%. Kde to na steroidech, ne vole. Countuju, tam. Máme 72%. Jo, už dostal. Hej, kurva. Když tam. Já jsem tě dispawnul. Na kraji. Všichni už na kraji. Hej, to byl, kámo, taký Hodím tam AMko. byl, že to jsi neviděl teď, co jsi dělal Midas. Ok, budu v Remorse asi tak Jsem tě tady naklikával normálně jako hráče, normálně běžícího kolem, vole. tam survival, jo, v Remorse. Ardent. Nedispelnuli jste to, dobrá. Tam máš kill. Dobrá. Zastunuju dobré už teď. Na mě je sféra. Tam stranou. Reinkarnačka. Kde máš bosko. Máš Kinga. Tam hoďte iner, když mě budete mít na Shepherd. Hodire, já pak budu mít bosse, hoď na Sea Shepherd, pak to jo. Iner. Nemusíš, já mám za 10 sekund šamany Siri. Pozor na to Spirita zabijte. Beru bosse. Dobre, za bossa. Jo, Ne. hoď můj. Tak, okay. Jde na druhou stranu? Ty vole, kam jde? Dobré, stanu, si vás tomu. Pojďte, zaberte, jo. Ten druhý můžete? Paladin klidně, to je jedno. Dal jsem. Dobré, super. Budeme mít defile. Defile, pozor. Defile, Rozostupy. Neber to ještě na střed. pěkně. Dobré. Pěkně, a zpátky na střed, na hvězdu. Nebo na lepku, teď je to lepka. Teď bude hned defile s tím Valkyrama, jo. Ještě stůjte. Stůjte, teď na defile, všichni na defile. Já ji zastunu zatím. A všichni pak Valkyru, jo. A rychle. Hodire, co dostáváš? A teď stunujte někdo jiný, Dal jsem stun. A holí vrat ještě. Dobré, nejhorší Valkyra za náma. Teď bude defile, ne? Nebo kdy? Jo, teď bude defile, buď tady na kraji někde. A pak půjdeme na střed, jo? Boho odjede. Sonic, hoď komanda. Na střed, pojď rychle na střed. Pekne. Ty vole, to se smazal stun, mě to neukazuje. Stun druhý, rychle, stun druhý, domůže. A pustě cooldowny hity. Tak jsem píči. Tak to je. Digl poskočil dole. Počkej, proč? Ach jo, vole, blbá mi. Bude defile. Bude defile set. Shit. Dobré. Ach jo, ty vole, tak to bylo ukázkou, jo. 48, ještě jedna Valkyra bude. Ako sa to nemá robiť? A to jeden spadl a druhý co? Skočil za mě. Ty vole.
po mně to natáčíš. Já jsem to měl co dělat, abych se Šaman, neposral tady Valkyra. smíchy, vole. Prostě. Ty piče, vole. Pojďte Jak všichni. to bylo dobrý. Co, jak example, vole. Počkej. Dal jsem jí druhý stůl. Super. Pojďte, ale zaberem si damage. Máme 5% na LKčku asi. Já Ještě. jsem dobrý. 8%, to je velký. Já se vám profík. To na střed, když tak. Teď bude Valkyrie za 6 a pak Defile hned. Máme 40 rvátů, Valkýru už můžeme zargnout, ne? Jo, tak jdem asi jdem ke 41. kraji, ke kraji, pojď ke kraji, sorry. Bacha na ten defile. Teď ten zvědav jenom já. Dobré, Jo. dal jsem jí stůl. To jsem neměl stanovat možná. Posuňte si trochu. Ber toho. Mám dať velko? Ne, na to na poslední dva až. Jak dlouho trvá BLko? Rozostoupí, prostě. 30 sekund. Daj belku, klidně už. Když tak řekni, že si před těma posledníma Valkýrama naházím opko. Tady Pojď, dva. to bude. Hodím ho na ponožku. Jo, já budu dávat na diskanta, vole. To dávám já. Tak ok, já budu dávat na adepta, určitě adept to dostane. Už dávej. Tak Jsem ne, to po jsem. druhý. Tak to Můžeme zabere. hodit i nervačku hodere, nebo nedáš? Vůbec nedamagujte. Hej, Spirita, nedemížte, já si ho vemu stranou toho spirita. Nechte ho tak, vůbec ho nechte. Pryč od spirita, jděte. Sféra. Nakonec žiješ? Ale nějaký heal Oh, by ten... ty si utekl z range. Dobré mi dát ten. No, díky, udělal Ardent. Ty vole. Já pak můžu resnout a můžu... Kdo to Pojďte řídíte? ke kraji. Adept měl mít hvězdu, no ale... Se to zrušilo. Už má Pojďte tu hvězdu. nám do té mezery a půjdeme asi doľava. Mám doprava. Ty pičo, rychle, musíme podběhnout. To je push. To je vibe, to Ty tu vole, ty kámo. dvě bomby. To je jedno, to je vibe, zas Ani naskačujete. šupinka nepomohla. To je piči. Aby dal šetný. Dokud já jsem platformou někdy... Cože? Lolko time. Aby dal šetný. Chceš ty zkusit ještě jeden? Nebo jdem To spát? jsem posral já, že jo, až jsem tam skočil. Adept je Tam tím. na tu Valkyru. No, ty jsi byl dobrý, hej, jak jsi za ní skočil, já jsem něco dělal, já se neposral smíšený, víš, prostě. Já se máme pokcal.